Tak lidi, než začnu, tak chci se vás zeptat. Vzpomínáte si na toto místo? Jo, přesně, před rokem jsem tady natáčel video jako shrnutí, pak reakce na Batman v Superman přímo ze San Diego, na trailer, který byl zveřejněn hodinu a den potom. Takže jsem zpátky na tomto místě a jak se dalo čekat, tak Wi-Fi je stejná, takže co se týče vydávání videí, tak to bude trošku pomalý, protože normálně v Česku se mi podaří dát třeba shrnutí, jestli řeknu třeba shrnutí, tak se mi podaří dát na YouTube zhruba za 15 minut tady. Tady bohužel až za 3 hodiny. Takže to budu muset dělat nějak tak, že se ráno hold zbudím, udělám shrnutí a hold to dám a na YouTube a budu čekat až do večera, než se dá. No, na YouTube prostě. A díky tomu asi budu muset natáčet všechny videa jenom v HDčku, protože ono taky hlavně i záleží, v jaký kvalitě i natáčíte, jakoby. Protože když třeba natáčíte ve Full HDčku, tak to video má, no, je prostě velký a potom trvá, než se na ten YouTube nahraje. Takže než se vrátím z dovolený, tak budu hold natáčet jenom v HDčku, ale pokud by během letošního San Diego Comic Conu byl zveřejněn nějaký trailer ohledně Wonder Woman nebo Justice League, tak ho natočím ve 4K, protože to mi zabere tak jenom 4 až 5 minut ta reakce a hold asi tak. Rubriky jako DC Origins, historie animáků, shrnutí a tak dále bude, akorát nevím, kdy bude Ask, protože jsem si všiml, že je tam dost otázek a nevím, jestli by se to pak stihlo dát na YouTube. No, hol bych to taky natočil v HDčku a udělal bych to nějak zkráceně. Ještě uvidíme, no. Ale prostě videa budou, akorát, že shrnutí udělám až zítra, protože já to dneska nestíhám. Jsem ani nespal, protože se to ani nedalo. Cesta byla strašně dlouhá a ještě plus dálnice D1 z Prahy do Brna byla úplně rozkopaná, takže jsme tam čekali 5 hodin a cesta se nám protáhla o 5 hodin, takže jsme se vůbec nevyspali a od to teď všechno doháníme. Takže shrnutí bude zítra, což je sobota, a možná zítra vydám ještě nějaký video, protože se hod budu muset pokusit o to, aby v tom byla opět ta rovnováha, protože nestíhám, no spíš jsem nestíhal vydávat DC Origins, historii animáku a ještě i tu novou rubriku, kterou musím už rozjet, protože fakt už nestíhám. Takže vozíčka už pojedeme úplně naplno, bohužel zatím v HDčku. Až se vrátím, tak opět najdeme na nejvyšší kvalitu, na 4K, na Full HD, 60 FPS, ale pokud vyjde nějaký oficiální trailer na nějaký DC filmy, tak reakce budou v té nejvyšší kvalitě, protože ty reakce budou mít, jak jsem říkal, 4 až 5 minut. Tak, to bude z mojí strany pro zatím všechno a zatím čau.